Hey everybody, here we are, Mark Fox with Ahoj Prophecies všichni, YouTube tady jsme channel. Mark Fox Amazing Facts evening. Na YouTube kanále. Coming to you here from Texas, Central Standard Time. Dobrý večer, přicházíme k vám z Texasu ve standardním čase. Zaměříme se na 10 způsobů, jak vás vaše pocity mohou oklamat. Bude to osobní, je to taky prorocké a taky velmi praktické a za chvíli vám vysvětlím proč. Každý máme pocity, celou řadu pocitů, a tak se chci soustředit na těchto 10 způsobů, jak vás vaše pocity mohou oklamat, aniž byste to poznali. Jedno je jisté, většina lidí je v pasti a paralyzována, lisována, tvarována a poháněna svými pocity. A tak položím velkou otázku hned na začátku. Je tvoje křesťanská chůze a jsou tvoje životní zkušenosti popoháněny pocity místo vírou ve slovo Boží? Je jasné, že víra není pocit a pocity nejsou skutečností. Fakta a víra nejdou dohromady. Fakta a pocity jsou odlišné. Můžu vám říct, že největším zápasem v životě Marka Andrew Foxe byl můj boj, že se nebudu řídit pocity. Máte to někdo podobné? Vsadím se, že pokud jste upřímní, a musíte být upřímní, protože jste křesťané, kolik toho bylo z vašeho života popoháněno pocity? Podívejte se zpět, kolik chyb, které jste udělali, a my je všichni děláme, ať jsou to malé chybičky, chyby střední velikosti, velké chyby, obrovské chyby, kolik z těchto chyb jsme udělali nebo si vybrali na základě našich pocitů. Prosím, než začneme, pojďte se krátce pomodlit. Jsem rád, že se k nám připojujete. Můžete napsat komentář, dejte mi vědět, jestli mě slyšíte čistě, jestli je hezky jasný obraz. Můžete nám dát vědět, odkud nás posloucháte. Takže ještě jednou, budeme se soustředit na 10 způsobů, jak nás naše pocity mohou oklamat, aniž bychom si to uvědomili. Pomodleme se. Náš nebeský Otče, chceme krátce prozkoumat toto osobní téma, pro mě velice osobní téma a také prorocké a praktické téma o tom, jak nás naše pocity mohou oklamat. Dej nám moudrost, jasnou mysl, abychom mohli šířit toto téma ve jménu Ježíše Krista. Amen. Máme tady různé komentáře. Nechte mě některé přečíst. Můžete si to pustit potom na našem kanále. Během jednoho dne ty a já procházíme širokým rozsahem pocitů a emocí. Můžete začít svůj den plní nadšení, radostní, můžete se těšit na něco, kam pak půjdete, možná se s někým máte potkat, cokoliv. Tak začnete den naplnění pozitivní energií a pak se něco špatného odehraje a náhle začnete pociťovat stres. Začnete se cítit nejistě, pociťujete úzkost a pak se ještě něco jiného odehraje a vy se začnete cítit odrazení, možná se budete cítit zarmoucení, zoufalí, budete cítit se beznadějně. Později během dne se můžete cítit naštvaně, později během dne se můžete cítit zmateně, později prožijete něco pěkného a budete se smát. Anxious.
Během dne můžete projít různými druhy pocitů. Jako příklad si můžeme vzít sledování televize. V naší rodině jsme velmi selektivní, snažíme se následovat křesťanské principy, na co se díváme, ale řekněme, že se díváme na film a v tom filmu v závislosti na scéně, v závislosti na lidech, v závislosti na místě, v závislosti na ději, můžete znovu projít celou řadu emocí, pocitů, v jednom momentě jste nadšení, pak něco uvidíte, co vás vyděsí, víte, jak to je se speciálními efekty, které to podbarví. To je to, co chtějí vyvolat. Celá řada emocí ten film doprovází. A kde je nějaká stabilita? Musíme si uvědomit, že slovo Boží toho hodně mluví ohledně našich pocitů a o našich emocích. Tak bych chtěl hned přeskočit k těm 10 způsobům, jak nás naše pocity mohou ovlivnit, aniž bychom si to uvědomili. 10 způsobů, jak naše pocity nás mohou oklamat. Opakuji, pocity nejsou fakta. Za prvé, manželství, a do toho se zahrnuje i hledání si životního partnera. Mnoho lidí chodí spolu na základě svých pocitů a mnoho lidí se bere v domění, že jsou zamilováni, pouze to cítí, že jsou zamilováni a pak zjistí, že to bylo založeno na měnitelných emocích a pocitech. Lidé za mnou přicházejí a říkají, kazateli Marku, víš, my už nic k sobě vzájemně necítíme, naše manželství už skončilo, my už se necítíme zamilovaní, prostě už to skončilo, je konec. A já si pamatuji, jak jsem v poradně měl dvojici, která byla na samotném konci vztahu. Oni už jen plánovali, jak to ukončit. Dokonce na začátku našeho setkání byli ve stádiu, kdy ona již nabalila veškeré své věci do stěhováku a odstěhovala se. Cítila se frustrovaná, ona se necítila, že je milovaná. Ona to necítila. Naopak její manžel měl problémy se svými pocity, které ji neuměl vyjádřit. Žádné pocity tam jednoduše nebyly. Já jsem s nimi měl konzultaci a říkal jsem jim, počkejte chvíli, opravdová láska se nezakládá na našich pocitech, ale je založena na rozhodnutí, na výběru. Láska je rozhodnutí. Pocity se mění, jak se mění okolnosti, takže s manželstvím je to tak, že my si musíme uvědomit, že se nemá zakládat na měnitelných pocitech, ale na závazku. Včera moje manželka a já jsme měli 30-leté výročí. Moc rád bych vám řekl, že jsme se v životě vždy dohodli, nikdy jsme se nehádali, nikdy jsme spolu s něčím nesouhlasili, nikdy jsme neměli žádný spor a tak dále. Není to náš případ. S manželkou se máme rádi, ale máme naše problémy, máme neschody. Ale jedno je jisté, nikdy nemluvíme o rozvodu, ani o tom, že bychom se oddělili, nikdy to neřešíme. Proč? Protože naše pocity se mohou měnit, ale závazek by se nikdy neměl změnit. Závazek by se neměl měnit. Mnoho manželství skončí rozvodem, protože nechají jejich pocity, aby je oklamali. A Bible říká u Jeremiáše v 17. kapitole od 9. po 10. verš. Lidské srdce je ze všeho nejzrádnější, je nenapravitelné. Kdo mu rozumí? Já, Hospodin, zpituji srdce a zkoumám lidská svědomí, abych každému odplatil podle jeho cest, tak, jak za své skutky zaslouží. Jinými slovy, ať je to manželství nebo všechna jiná rozhodnutí, nevěřte svému vlastnímu srdci.
Nevěřte svým vlastním důvodům a svému úsudku. Potřebujete Ducha Svatého, aby vedl vaše rozhodnutí a úsudky. Potřebujeme Ducha Svatého, aby nás vedl, jak přemýšlet. Manželství. Chci vám říct u soudců 14. kapitole. Samson řekl svým rodičům, našel jsem dívku, kterou si vezmu a cítím, že jsem se do ní zamiloval. Byla to žena, o kterou se nikdy neměl ani zajímat. Jeho rodiče se ho snažili od toho odradit, byla to filištinská žena a on si ji chtěl vzít a jeho rodiče mu říkali, to nesmíš udělat, synu, byla by to fatální chyba. Ale víte co, on byl řízen svým poblouzněním. A to je rozdíl, poblouznění a opravdová láska. Poblouznění je slepá láska, je založená na emocích a pocitech. Tady není nic špatného na pocitech spojených s láskou, ale musí to být založené na něčem hlubším než pocitech. Myšlenky produkují pocity a myšlenky a pocity vedou osobu k akci a rozhodnutí. Takže pár, který si myslí, že ztratil své pocity, mohou udělat rozhodnutí, že jeden druhého budou mít rádi a když tento závazek udělají, pak se ty dobré pocity mohou zase vrátit. A já vidím znova a znova, že to je možné, tak jak se to stalo i s dvojicí, se kterou jsem měl konzultace. O několik měsíců později jsem se dozvěděl, že jsou zase spolu šťastní, protože ten večer se rozhodli, že se znovu budou mít rádi. Ona nakonec otěhotněla a slyšel jsem, že byli šťastní a radostní a to je síla rozhodnutí. Samson udělal špatné rozhodnutí, vzal si špatnou ženu. Vztah byl založený na jejich pocitech podle soudců 14. kapitoly. Král Šalamoun udělal spoustu chyb, protože si vzal stovky a stovky žen, což bylo u Boha zakázané. A nyní přejdeme ke vztahům. Takže přejdeme k 10 způsobům, jak vás vaše pocity mohou oklamat. Vaše pocity vás mohou oklamat ve vašem vztahu. Už jsme probrali manželství, ale nyní se to vztahuje ke vztahům všeobecně. Kolik vztahů bylo zrujnovaných, protože se řídilo pocity? Například pocity hořkosti. Bůh varuje proti pocitům hořkosti, Kolosenským 3.19, kvůli různým vztahům v manželství. Pavel říká, muži, milujte své ženy a nebuďte k ním hrubí. Mnoho vztahů je toxických, vedou zrychlenou řeč. Bible říká, buď pomalý k mluvení, ale lidé jsou tak plní emocí, že je pocity natolik ovládnou, tak mají pocit, že to musí okamžitě vyventilovat. Bible nám radí, abychom se snažili o kontrolu našich některých emocí a byli pomalí k mluvení. Bible warns against feelings of bitterness. Now also in Colossians. Zlost. Zlost rujnuje vztahy, ale v přísloví 15.1 Bible říká. Vlídná odpověď odvrací zlobu. Příkrá řeč ale budí hněv. A to platí třeba i ve vztazích, kdy mnohokrát čelíme odmítnutí, mnohokrát jsme zranění. Čím více někoho miluješ, tím víc tě může zranit, ať je to přítel, rodiče, děti. Ale Bible říká v Žalmu 34.18, že Bůh může vylečit zlomené srdce, Bůh otře naše slzy. Takže za prvé pocity nás mohou oklamat v manželství, za druhé ve vztazích všeobecně. Za druhé, další jsou peníze. Kolik lidí se zadluží, když jdou do nákupních center i přes pocity vědomí, že jejich kreditní karty se blíží jejich limitu vyčerpanosti?
Jdou zrovna s kamarády, s rodinou, se svými milovanými a oni chtějí prožít báječný čas. Zastavují se na každém rohu, tam koupí nějakou drobnost a tam se zastaví na zmrzlinu, hraje tam hudba a vy chodíte do různých obchodů a hudba podbarvuje vaše pocity a ta hudba nám říká, nezajímej se o dluhy, nezajímej se o limit na tvé kartě, jen kupuj. Musíš si užít a těšit se a tak se stane, že utrátíte spoustu peněz. Okay, money. So number one, your feelings can fool you. Bible jasně mluví, že spousta lidí se v posledních dnech nebude moci ovládnout podle 2. listu Timoteovi 3. kapitoly 1 až 5. Jedním z nedostatků sebekontroly bude hospodaření s našimi penězi. Koupit si dům, který si nebudeme moci dovolit, koupit auto, které si nemůžeme dovolit, možná jisté vozidlo, protože se nám líbí, jaký má zvuk a vzhled, ale má velkou spotřebu a my budeme muset platit extra peníze za spotřebu každý měsíc. A mohl bych pokračovat. V prvním listu Timoteovi 6. kapitole láska k penězům je kořenem všeho zla. Mnoho lidí je ovlivněno jejich špatnými pocity v oblasti peněz. Za třetí, zdravotní styl. Kolik lidí skončí s jejich nadváhou na dietě, s cukrovkou, infarktem, protože neuhlídají své pocity v okamžitém uspokojení pojídání jídel plných kalorií. Například pečivo, které má 500 kalorií a jedí ho několikrát za den. Chci říct, že buď dovolíte, aby vás chutě ovládly při vašem výběru. Je mnoho emocí, které jsou rozšířené zvláště v Americe. Jsou jen výběrem životního stylu, který jsme si vybrali. Nemoci, které se dnes objevují, jsou jen výsledkem chudého životního stylu. Za čtvrté, dalším bodem je spasení. Kolikrát mnoho z nás jsme byli naplněni pocity, když přišlo na téma spasení. Někteří říkají, já se necítím, že budu spasená, ale pocity a víra jsou oddělené. Z milosti jsme zachráněni skrze víru. A není to z nás, je to dar od Boha, ne díky našim zásluhám, i když zmiňují obojí. Co je hlavní pointou? Spasení není založeno na pocitech, je založeno na víře ve slovo Boží. Ve skutečnosti je založeno na milosti, ale musíte mít víru v tuto milost. To je v Efeským 2.8, co se stane například, když necítíš, že ti bylo odpuštěno. Řekněme, že jsi vyznal své hříchy, ale necítíš, že ti bylo odpuštěno. Ale Bible říká, když vyznáš své hříchy, věřte, že jsou odpuštěny. A Bůh je připravený nás očistit od všeho svou spravedlností. 1. Janova 1.9. Takže ať už to cítíš nebo ne, ty a já musíš říct, já budu věřit v Boží slovo, protože víra přichází skrze slyšení a to slyšení Božího slova. Římanům 10.17. Takže musíme zapojit naše inteligentní myšlení. Izajáš 1.18. Pojďme, projdeme to spolu, praví Hospodin. I kdyby vaše hříchy byly jako šarlat, zbělej jako sníh. I kdyby byly rudé jako purpur, budou bílé jako vlna. Co tady Bůh říká? Když žádám o odpuštění a cítím, jako by mi nebylo odpuštěno, musím mít víru, musím důvěřovat Božímu slovu. A víte co? Musím si říct bez ohledu na mé pocity, bez ohledu na mé emoce, já budu věřit slibům, které nám Bůh dal. Toto je vítězství založené na víře, které překonává svět. Za páté, další je modlitba. Jak vás vaše pocity mohou oklamat ohledně modlitby? Řeknu vám, že pocity taky oklamaly i učedníky v Getsemanské zahradě. Bible říká, že Ježíš třikrát řekl učedníkům, vzbuďte se a modlete se.
Třikrát. Oni to ale tak necítili. Oni se nějakou dobu modlili, ale potom je přemohli pocity únavy. Podle mě není nic špatného na pocitech únavy, ale Ježíš řekl, nepoddávej se těmto pocitům únavy, protože teď je zrovna čas, kdy je nutné, abyste zůstali vzhůru a modlili se. Někdy, možná často, se stává, že potřebujeme modlitbu, ať to zrovna cítíme nebo ne. To samozřejmě neznamená, že se máme pořád celou noc modlit. Hlavní myšlenka je tato, jestli vám mohu doporučit, když se budete chtít modlit, dobré bude, když nebudete hodně ospalí. Nicméně, bez ohledu, jestli jste unavení, chci říct, mějte pravidla. Modlete se, i když se necítíte, že se vám chce, a modlete se, i když se vám nechce, protože pocity mohou zablokovat váš modlitební život. Pocity vás mohou oklamat. Dalším pocitem, který vás může oklamat při modlitbě, je neodbytný pocit, že Bůh vás neslyší. Ale Bible říká a všude v písmu se píše, že pokud přicházíme k němu s upřímností a vyznáme to v duchu a v pravdě, tak musíme uvěřit, že Bůh odmění hledající. Musíme tomu věřit, musíme uvěřit pravdě. Pocity nás mohou zotročit. Pocity nás nezachrání, ale pravda nás osvobodí. Jan 8:32. A pravda je tato. Bůh slyší vaše modlitby a slyší i tu moji. Tak je na nás, co budeme dělat. Budeme se řídit pocity, anebo se budeme řídit slovem Božím. Já a můj dům budeme sloužit Hospodinu. Josue 24:15. Za šesté, dalším bodem je studium Bible. Pocity vás oklamou i co se týče studia Bible. No já vím, že bych měl studovat Bibli, ale já nemám na to vůbec čas. Někdy se prostě necítíte na to, abyste studovali Bibli, protože jste se právě dodívali na poutavý film se spoustou zajímavých efektů a jste z toho nadšení plní dojmů a pak zjistíte, že vám to vzalo veškerou chuť na čtení Božího slova. Měli byste být opatrní, protože Satan se snaží zničit vaše chutě na slovo Boží. Prosím, nenechte ďábla, abyste se soustředili na pocity, jako cítím se na to studovat teď Boží slovo? Dejte tyto pocity stranou. Studujte Boží slovo. Bible říká v 2. listu Timoteovi 2:15. Usiluj, aby se mohl před Bohem postavit jako osvědčený dělník, který se nemá zač stydět a který správně vykládá slovo pravdy. Takže Bůh nám říká, studujte Boží slovo. Za sedmé, další bod je svědectví. Sdílejte s druhými svou víru. Získávejte duše. Ten, kdo získává duše, je moudrý. Přísloví 11:30. A co když necítím, že bych měl sdílet mou víru, že bych měl svědčit druhým? Co když necítíš, že by jsi měl promluvit k osobě, kterou právě Bůh vedl k tobě, aby jsi vedle tebe sedla a Duch Svatý na tebe působí, aby jsi promluvil a podělil se s něčím nebo byl přátelský? Ti, co chtějí mít přátele, musí být přátelští. Přísloví 18:24. Co máme dělat, když se necítíme na sdílení a stydíme se? Bible říká v 2. Timoteovi 1:7. Bůh nám nedává ducha strachu, ale ducha lásky, moc Boží. V 2. listu Timoteovi 1:7 Bible říká. Bůh nám nedal ducha strachu, ale ducha síly, lásky a rozvahy. Přísloví 28:1. Darebáci prchají, i když je nikdo nehoní. Spravedliví jsou smělí jako lvi. Jen se podívám, jak jsme na tom s časem. OK, už nemáme moc času. Půjdeme k dalšímu bodu. Mimochodem, první učedníci, první apoštolé,
Prvotní církev byla naplněna Duchem Svatým a Bible říká, že ve dnech letnic lidé byli naplněni Duchem Svatým a také Bible říká, že mluvili Boží slovo hromadně. Můžete se to dočíst ve Skutcích apoštolů, 1., 2., 3., 4. kapitola, když čtete celou knihu Skutku apoštolů. Zjistíte, že pokud je na nás vylit Duch Svatý, naplní naše srdce. Apoštol Pavel u Efeským v 5. kapitole. Buďte naplněni Duchem Svatým a když budete naplněni Duchem Svatým, nebudete moct jinak, než mluvit slovo Boží, protože budete přinuceni láskou Kristovou, jak říká apoštol Pavel v 2. Korinským 5.14. Za osmé, další je poslušnost. Klamou vás vaše pocity v poslušnosti? Jak je to? Bůh vás vede, abyste něco vykonali, ale vy to tak necítíte. Bůh vám říká, abyste něco nedělali, ale vy cítíte, že byste to tak rádi udělali. Tak co s tím budete dělat? Buď poslechneme Boží slovo, anebo dáme na své pocity. Satan se snaží vyzvednout naše špatné pocity. Averzi, odpor k tomu, co Bůh pro nás chce, abychom od toho ustoupili a neposlechli. Přemýšlel jsem nad Jonášem, když Bůh řekl Jonášovi, chci, aby jsi šel do Ninive. A já chci, aby jsi ty lidi varoval, a to bylo něco nepředstavitelného a jemu nepřirozeného. Vzpíral se a řekl ne. Sedl na loď a vydal se do Tarsu. A co se stalo na cestě? Přišla velká bouře, on spal, ale přišli ho probudit a ptají se ho, jak můžeš spát v takové bouřce? A on jim odpovídá, to je kvůli mně, hoďte mne přes palubu a v tu chvíli bouře přestala. Bůh byl milostivý a poslal velkou rybu a ta ryba ho spolkla a v břiše té ryby se 3 dny modlil ve tmě. Už myslel, že tím jeho život skončil. On litoval všeho, vyznal svou neposlušnost a byl pak zachráněn. Bůh ho vedl potom znovu k poslušnosti, aby šel svědčit do Ninive. Byla to ta poslední věc, kterou chtěl udělat, ale po takové zkušenosti byl ochotný poslechnout své svědomí, poslechnout přesvědčení, poslechnout slovo Boží a začít bojovat se svými pocity a to je to, co musíme dělat. Musíme poslechnout, ať už to tak cítíme nebo ne. Za deváté. A dalším bodem je deprese. Deprese na vás může přijít neočekávaným způsobem v neočekávanou dobu a vy ani nemusíte vědět, proč jste v depresi. Protože pocity jsou většinou zavadějící, klamou, zneklidňují, jsou matoucí. Řeknu vám něco, chcete být zmatení? Soustřeďte se na vaše emoce. Chcete zničit vaši víru? Začněte se soustředit na vaše emoce. Chcete mít nestabilní vztah s Bohem? Začněte se soustředit na vaše pocity. Bible říká, ten, kdo pochybuje, je nestabilní na jeho cestě. Člověk s dvojitou myslí. Čtěte Jakuba 1. kapitolu, přečtěte si to. Pokud chcete být stabilní, musíme mít víru, protože nesmíme jednat podle našich pocitů. Takže deprese. Přemýšlel jsem nad Jeremiášem. On čelil depresím. Říká se, že byl pláčícím prorokem. Přemýšlel jsem nad králem Saulem. Také byl v depresi. Přivedl si ji na sebe sám a to kvůli jeho neposlušnosti, ale pamatujete, že David pro něj hrál na harfu a Bible říká, že démonský duch ho pak opustil a deprese ho pak opustila a Bůh použil tuto hudbu. Mimochodem to nebyl rock and roll, byla to jemná hudba, například hudba s harfou. Jeremiah, he faced depression. He was known as the weeping prophet. I think about King Saul.
A potom jsem přemýšlel nad Eliášem. V 1. královské 18 a 19 říká Eliáš Bohu, já už ani nechci žít, ale Bůh ho zmocnil, pozvedl ho z té deprese a nakonec ho vzal do nebe. Představte si to z hluboké tmavé deprese. Pamatujte na to, že Bůh tě může pozvednout z deprese. A víte co? I dobří lidé, kteří chtějí následovat Ježíše, mohou někdy mívat deprese. Jednou jsou nahoře a jindy jsou dole v jejich křesťanském životě. Dosahují vrcholu a pak jsou v hlubokém údolí. Mají denní čas a noční čas. Sny se jim stávají pravdou a z toho prožívají noční můru. Můžete číst Davida v knize Samuel. Procházel přes spoustu emocí, měl několikrát deprese ve svém životě. Za desáté, mým posledním bodem jsou zkoušky. Co si myslíte o zkouškách? Naše pocity nás mohou oklamat ohledně zkoušek. Například, proč mě Bůh opustil? Proč tímto musím procházet? Cítím se opuštěná. I Job se tak několikrát cítil. Když procházíme zkouškami, jsou to zkoušky víry. Jinými slovy, víra je chápána tak, že Bůh je s tebou. Bůh tě miluje, Bůh ti odpouští a má plán v tvém životě, že to tak cítíš. Ale co se stává, tady uvidíte, jak nás naše pocity mohou oklamat ohledně zkoušek. Já si teď tímto musím projít a Bůh mi nerozumí. A to je lež. Satan je otec lži, Jan 8:44. Naše srdce jsou podvedená, Jeremiáš 17:9-10. Takže se nemůžeme řídit našimi pocity. Nenechte se oklamat svými pocity. Takže když přijde ke zkouškám, musíme si uvědomit Římanům 8:35-39, kde se říká, nic z nás nesmí oddělit od Boží lásky, která je v Ježíši Kristu. Kdo tohle napsal? Pavel, kde je to napsáno? V knize Římanům. Co můžete zjistit z jeho života? Byl troska, byl kamenován, byl bit, byl obtěžován, byl zahuben, byl odmítán, byl pokoušen. Tento muž procházel zkouškami, ale on se nevzdal. On se tomu nepoddal. On věděl, že nemůže jít podle svých pocitů. Věřil, že musí jít podle slova Božího. Pavel nám dal nejlepší příklad muže, který chodil vírou a ne tím, co cítí. 2. Korinským 5:7. Závěrem bych chtěl říct toto. Oprostěte se od svých pocitů a zamilujte si slovo Boží. Zamilujte si pravdu. Udělejte moudré rozhodnutí. Já se nikdy víc nenechám oklamat svými pocity. Pokud to bylo pro vás požehnáním, dejte mi komentář, zapište se na YouTube kanále a rozesílejte má videa přes sociální sítě. Modlete se za naší evangelizaci. Bůh velmi žehná našemu YouTube kanálu, také na sociálních sítích. Pokud budete mít zájem, abychom promluvili ve vašem městě nebo ve vaší modlitevně, kontaktujte nás, jsme taky na Facebooku Mark Andrew Fox Forever Free Ministries. If you would be interested in having us come to speak in your city or your church, you can let us know, you can contact us. Pokud budete chtít přispět na naši práci, velmi si toho budeme vážit. Můžete přispět na našich stránkách bibleprophecy.info. Rád bych uzavřel modlitbou. Náš nebeský Otče, prosím, ať se nenecháme řídit našimi pocity, ať stojíme na skále Ježíše Krista, aby jsme věřili tomu, že Tvá krev nás zachrání, že jsme očištěni Tvou krví od našich hříchů a tato krev je základem naší víry. Děkujeme Ti, náš nebeský Otče, že nás miluješ. Děkuji Ti, že se o nás postaráš až do té doby, než přijdeš při Tvém druhém příchodu a pak s Tebou poletíme domů. Ať jsme připraveni k chození s vírou a ne s
tím, co cítíme. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Bůh vám žehnej. Amen. God bless you all.